Jsem Komazava. U říčky s vodou, jak hedvábí na lůžku. Lehunké loďce dívka, modravá vážení. Podala mi vějíř a úsměv. Popleten láskou jsem napsal na ní tyto verše. Vyšlehl ze mě náhlý plamen, zlatého motýla jsem úžasný chytil. Na jeho křídlech je napsáno milá. Za samurajskou povinností do boje Komazavu náhle povolal kníže. Nešťastnou slečnu Asagao odváděli mu služky, otcovu vůli dozvěděla, že otec je pravý ženicha samuraje pana Iwashi. Žínavé slzy začaly padat z očí. A ten proud se doposud nezastavil. Z něžného domova jsem ještě před ránem utekla za miláčkem. Do východních krajů jsem prchala, abych dostala slibu lásky. O jeho osudech nikdo mi ale nemohl podat příznivou zvěst. Smutná teď chodí, smutná. Zoufalá láskou, ubohá, smutná a sasná.
slzách jsem bloudila zemí. Až mi sůl vlastních očí oslepila. Hostinská tona mi v hospodě u Štěstěny prodává čaj, sladké zákusky, hroznové víno. Vlaštovka modrým křídlem zamávala, snesla se nad náš dům a čiříká. Milého, kde si v dálce zahlédl, nad koňskou hřívou, jak se schýbá. Za milým zaleď Vlaštovku, pověz mu, že právě nalévám víno do pěkné číše a rovnám kryty. Tona mi, hospodská tona mi, milé třpitivé penisky páté víře a samuraje, který jde sem. Vítej k nám, pane Ivošina. Hospodská, nalej mi vína. Nalej to víno, co mám tak rád. Divnou mám zlost. S poselstvím spěšným jedu do hlavního města. Vypravuj, udatný samuraji, která jsi z bitvě vedl. Na tisíc myšů si stupil, kolika šípům tvůj odolal štít. To na mě dobré máš, víno. Dárek si zasloužíš. Tenhle ten zlatý meč ti možná dám. A zlatou janici do černých vlasů. Plačící dceři nepřátelského dvoře na Skadeří jsem jim vzal. Vzpomínkou na tebe. A ten meč? Meč? Co udělá s tím zlatým mečem? O, jak jsi statečný, pane. Ale co to? Přidomem půdu, bratřá, pozře si kroky. Dostane hosta, zdá se. Hospoda už je stěný. Zdravím tě, pane Ivašino. Spěněný kůň mě po tvojich stopách dnes. Hned jak jsem knížecí svolení na cestu do hlavního města dostal. Ach, pane vítězi, vítězství slavné máš složit císaři jasným nohám, aby s pár statků za darem trulici z chvostů si odnesl. Zatímco já prosunu v bitvě. Ponesu na nejvýš smích. Přesunul se, přeběhneli mrav. Jak chcete, aby se voda a ptáci a chryzantéma smály. Pýcha a závist, špatní souvrátci. Knížeti, jehož jsem vazalem mladým, lítou bitvu jsem vyhrál. Vyprosil jsem si za to milost, abych se mohl co nejrychleji vrátit do hlavního města. Obavách ta milá má, vyhlíží k východní silnici, zvíří-li se dusotem koňským prach. U východní brány města postává smutně má milá. Příteli, ach to je jiná řeč. Usedni teď a vyprávěj sladký svůj příběh. Kratičké štěstí jsem jenom se svojí snoubenkou. Zástavu lásky ještě že drahou jsem jako štít mohl na srdci sebou mít. Tvé verše, jež mi milá na vějích napsala lehkou. Na, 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 na.
cvačce, do trávy upadlý zlomí. Neboj se, drahý, umře slovo lásko. Pěkné jsou to verše, avšak pět cvačce, proč pět cvačce? Skrývá snad jméno dívky tvých očí, Komazavo. Asagao, sladká Asagao, napsala na vějíř tato slova u řeky Ujigawa. Za noci, když jsme se tajně zasloubili. Nastrojím léčku ti zlou. Dříve než luna ztratí tvář. Příteli, usedni teď. Tonami, drahá Tonami, zatím uvaří pro tebe čaj. Já půjdu. Jaký ti asi Komazavo? Tady kdo uvaří čaj? Zlatý had, který se skrývá v písku, pro příhodnou chvíli schrání svůj jed. Stejně jak ty vří spát, do jemných úkrytů stažen. Čekám, až se baví mě. Nadešla chvíle? Nadešla chvíle. Krev s těžkými v žilách jen zlato. Moc nad tvým životem pocítil jsem náhle Komazavo. Dost na tom, že sloubil mi vítězství, dívku, kterou mi zde nepřislíbil císař, mi nevezmeš. Tonami, Tonami, učiní mi svým spárem jeden. Hle, tvářovi, nejmám za vás nad umyslem, nevedete jako by vám krdlu, přiložil někdo ostrý nůž, nemyslete, to není sen, to je tvářovi. Zavolal jsem tě, Tonami, protože jsi mému srdci tak blízká. To já ti přivezu tady z Kyoto a vzácný vějíř z Osaky. Plameny samurajské lásky poznala z mojí náruči. Chci, abys nyní podala důkaz, že miluješ rytíře i vašinu. Ach, pane můj, miláčku, promluv a ještě než dořekneš, stane se. Tonami láskou je šílená. A učiní vše, co bys chtěl. A ráda. Tak to se říkají ptáčci. Pod touto střechou je na mě nastražena past. Nepřítel nabrousil meč, za stěnou číhá. Tonami, jedině ty mě můžeš zachránit. Iwashiro, bojím se. Bojím se, že jsem tak slabá. A ty sám máš strach. Kdo je ten nepřítel? Kdo je ten vrah? Samurai Komazawa blíží se po mojich stopách jako vlk. Falešně předstírá, že mnou má v hlavním městě. Zákeřnou pomstou chce zabít mne. On je ten nepřítel. On je ten vrah. Nemohu uvěřit. Ach, pane, proč? Proč? Upřímnou má tak tvář. Omylé mluvy. Nemohu uvěřit. Bojím se. Za jeho lící je moje smrt. A můj život v tvojich rukách, Tonami. A sklapla klec. A pták se chytil. Pro tebe, drahá, je lehký ten úkol. Uvaříš čaj. Jdi jenom prostě uvařit čaj. Tuhle tu kuličku. Rozpustíš v šálku Komazavovi. Na lůžku se dnes odměním tvojí láskou.
zmatená plány. Kulička tak malá a má spasit i vaši. Ale stejně. Číhá tu smrt. Jako by slyšela. Soucitní lidé, nevyhánějte mne do ještě větší tmy, než jaká navěky souzená je mi oči. Slyšela jsem, že se tento dům jmenuje Uštěstěný. Potulné žebračky tu nemáme rádi. Smiluj se, paní, jsem slepá. Putuji mnoho týdnů už se jí. Asagal. Asagal slepá, Asagal. Ze stěnou z papíru tvůj miláček boží laská své komy. Za stěnou z papíru a je to jako tisíc mil. Předivnou řeč vedeš, dívko, ale i já mám jen lidské srdce. Za rukou vzala to nami, slepou, ustrašenou dívku, ukryla chvatně v domě, nazvali jej Bůh ví proč, hospodou Uštěstěný, za stěnou z papíru, a sebe jim miláček pířem se obývá za milou myslí, a je to jak tisíc mil. Vyšel a žádal si čaj.
není. Do šálku koma zavody, neškodné koření smíchu potajmu dá. I vaše domy stejně za tento čin odmění láskou a zlatým mečem. Meš! Ještě dostane zlatý meš! Hospodská ponami, nalej nám raději čaj. Teď si přiješ, pan. Chytrá je to nami. Sotva jsem postřel smluvený čin. Za tohle to nami máš u mne zlatý meč. Meč! Zlatý meč! Hospodská to nami, usedni teď a zahraj nám píseň. Přiznám se ale, nikdy jsem nepil tak zvláštní čaj. O čem to chutná? Z pramene voda je, ze skály, co tryská jako meč. Jinačí, proto má nezvyklou chuť, ale pij, vystydlý nápoj jako bývalá milenka. Už nemá chuť. Když si na to vzpomenu, tak nebudu. Vzpomínáš si na poslední bitvu? Co to zas blábolíš? Nevím přesně, na co myslíš. No! No přece, jak si spat z koně? Jak si spat z koně? Přestaň! Hubou přímo do mě! Dost! Mečem ti ukážu, jak já se umím smát. Za tuhle urážku, padouku, sejdeš ze světa dřív, než zápne tě hloupý ten jed. Tu máš. Proč? Proč nasíš, co to děláš? Neblázni, já to tak nemyslel. Výborně. Tak tohle jsem právě chtěl. Bídáku Komazavo, ničemný Komazavo, zemři jak pes, jak steklý pes. To na mě, proč? Nechápu, proč to na mě. Rychle, pane, na koni vyskoč a ujdi z tohoto domu. Nedobře by si tu vedl. Za řekou chatrči, na rádu starý muž, pojdi dát na jeh. Po hosti z bambusu dojdeš až tam. Ten bídák, ten prokletec Komazava zmizel.
Hospodská! Nepodvedla jsi mne. Sám si nebo nemohl vidět, když jsem ten nápoj připravoval. Hospodská, to nám je přísahej. Jakou to pod nezase chceš věc? Přísahej tedy při svém životě. Ne. Odovně jdu se podívat. Co je to za papír? S kým má ty naši rabě vyhnáš? Svatežní smlouva. Znešení samuraj Imashiro a slečna Asagao ze zácného domu podle té smlouvy dohodou otců a císaře zasloubeni jsou. Pak věda, taková je tedy tvoje pravda, rytíři Imashiro. To nám je hloupá, to nám, kterou si skupoval tretkami, zlatáky, svatými slovy. A pod ním milovaná. Nástrojem měla být tvým, loutkou, co učiní slepě, co chceš. Za tebe měla jsem vykonat vraždu, zbavělý samuraj, který zbytek utíkáš. Nešťastné ptáče Asagao, oslepá zatím před tebou prchá, po světě statečného Komazo hledá. Jaký jsi bídák, Imashiro. To nami. Teď musíš jednat. Neboj se. Nástrojem pravdy si ten. Dívenku, drahá Asagao, dovol, abych se sklonila před tebou. Ach, paní, co to děláš? Žebračka jsem jenom, kterou pán vítr zavál, které si pokrm a laskavé poskytla lůžko. Před tebou, Asagao, hroznou mám vinu. Příběhy tvého bloudění zamením, slyšela jsem z tvých úst. Neřekla jsem ti ale, bídna, statečný Komazawa samuraj, že v tomto dlel domě. Za stěnou z papíru, za tenkou stěnou, na dlaní pár od tebe, slečno Asagao. Tepalo jeho srdce, dýchala jeho hruď. Ach, jaké štěstí. Miláček Komazawa v tomto je domě pravýšlení. Za ruku vezmi mě ubohou slepou, za milencem doveď, ach, prosím tě, paní. V tom je právě má vina. Pod stejnou střechou dví samuraj Imashiro. Podlý můj milenec, jemuž si z otcovské vůle zasloubil. Ten se znal z Komazawova vyprávění, že je mu sokol. Nastražil tedy zlou past. Běda mi. Mrtev je Komazawa. Ne, neboj se. Pouze je raněn. Za řeku jsem jí poslala tajně. Nešťastné dívky, pozor! Imashiro vás poslouchá. Uslyšel to na mě tvou řeč. A má zlatý meč. Za tvoje slova díky, paní. Na cestu rychle se vydám, naproti půjdu. Slzy, mé drahé slzy, však vy mu rány za celý den. A moje ústa vdechnou mu život, jak štěstí. Ale není ten meč.
patří přece mě. Duha! Jak kdysi na lůžku, objala to na mě i vaše. Do hlubin sám, padni blázne. I vaše. Ne. Dostala zlatý svůj meč. Sám jí to dal. Vlny. O, vlny. Na jejich těla prostřete pláž. Bráčku, hle tvůj můj vějíř. Až se noc vypláče do rána a vítr květ svlačce do trávy uvadlý zlomí. Je to možné. O mostě z bambusu má drahá Asagao. Tak zčista jasna přede mnou se zjevila Asagao. Miláčku, Komazavo. Asagao, miláčku.